Baritonista Milan Tvrdík mi říkal, že chce být taky představen, tak ho musím představit. A musím vám taky povědět Milanovi, co se stalo. On si šel kupovat nové boty, on má totiž největší nohu z celé kapely, obrovskou. A on si šel kupovat boty, přišel takhle do obuvi a povídá, dobrý den, já potřebuju boty, tady mám nohu. Prodavačka si na to koukla a povídá, no tak to musíte do hudebních nástrojů. On říká, já sice chodím rád s Božejákama, ale boty snad nepůjdu kupovat do hudebních nástrojů. No musíte, protože na tu vaši velkou tlapu bude pasovat tak akorát malej futrál od houslí. Milan Tvrdík! Tak další písnička bude vzpomínka na Pavla Nováka a ta píseň má název Nádherná láska a pro Božejáky ji zaranžoval a upravil umělecký vedoucí Vojta Kudrna. Takže Nádherná láska a Pavel Novák. Já včera ještě nosil blázna šat a nevěřil jsem na tu sladkou vůni. Svět otočil se kolem nosy jednou, jedenkrát. A teď už se mě nemusí na nic hrát. Nádherná, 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 skopustuj velkou dým. Ty jsi bílá věčka nejněžnější květ, ty jsi květ, co jsem zlé, svůj čestný bezvědavý. Šla bez té, bez té šáty,
zpíval. A ve vlasech jí zavoněla růže. Já chvíli šel jsem za ní, chvilku vedle ní jsem stál a v rozpačitém srdci oheň spál. Naší lásky stan a v něm tu svoji loži objímá. Nádherná lásko postů nebudí. Ty jsi bílá věčka nejněžnější květ. Ty jsi květ, co jsem zlé, ty svůj žasný zvodí. Žijákům nepatří pouze muzikanti a zpěváci, ale patří k ním také zvukař a tím je náš zvukař Honza Hrohn. Tamhle stojí pod tím modrým stánkem, ten kudrnatý brejlatý pán. Honzo, zamávej, prosím tě. A Honza je z Kamenice nad Lipou, jezdí autobusem a já vám musím taky říct, co se mu stalo. Jezdí z Kamenice do Prahy, linku každý den a přišel za ním soused a povídá. Prosím tě, Honzo, moje manželka má narozeniny, já jí chci koupit nějakou pěknou podprsenku, jezdíš do té Prahy, koup mi tam něco, Honza to ví, že koupím, proč by ne? Tak Honza přijel do Prahy, jde do obchodu, povídá, dobrý den, já potřebuji nějakou podprsenku pro sousedku a prodavačka říká, no jo, ale jakou velikost? No to já nevím. No tak to nějak dáme dohromady, tak vidíte sousedku takhle je léto, vidíte jí přes plot v tričku, ne, tak jakou má velikost, k čemu byste to přirovnal? Pomeranče, krepy nebo něco většího? Honza se zamyslel a povídá, paní prodavačko, víte, jaký má kokr Španěl uši? Honza Hrohn! Tak, teďka přestoupíme na moravskou notečku a první písnička bude polka Zdeňka Baťky, která má název Dolina, Dolina, Dolinečka. Yeah.
Děkujeme pěkně. Já se zeptám, víte, kdo dneska slaví svátek? Luboš, dneska má svátek Luboš a i my máme v kapele jednoho Luboše a tím je náš trombonista na doprovodu Luboš David, takže Lubošovi přejeme všechno nejlepší. Luboš je brácha našeho prvního křídlováka Zdeňka. A musím vám taky prozradit na něj, co se mu přihodilo. Luboš chodil už je dávno s takovou slečnou. Ta byla hubená až hrůza, hrozně hubená. A oni seděli jednou v parku spolu na lavičce a Luboš jí pořád takhle hleděl po zádech. Ona říká, Lubošku, prosím tě, proč mě hladíš po těch zádech? Hledám prsa. Lubošku, blázínku, prsa mám přece vepředu, ne? Nemáš, tam už jsem hledal. Luboš David! Tak, další valčík je z autorské dílny autora, kterého znáte určitě spíše pod skladbami populárními, jako Už mi lásku 20 let a podobně. Je jim Jiří Zmožek, ale on také píše písničky lidové a teď se o tom můžete přesvědčit ve valčíku s názvem Holubinka. Další, koho vám představím, je Pavel Skalník mladší. Pája je synem našeho kapelníka.
dnes na postu druhé křídlovky. Pája studuje vysokou školu a taky vám na něj musím něco říct. Také chodil s jednou slečnou, která studovala matematicko-fyzikální fakultu. A to jsou takový zvláštní lidi, oni pořád počítají. Ve dne, v noci, pořád jim ty čísla, to sčítání, odečítání běhá hlavou. A Pavel s ní takhle jednou ležel v noci před spaním a ona ho hladila. Pavel jí taky hladil. A Pavle, myslíš na to samý, na co já? No to víš, že jo, to víš, myslím. A kolik ti to vyšlo? A Pája Skalník mladší. Tak další písnička je francouzská, francouzská lidová, určitě tušíte. Takových moc u nás není a je to cestářská, takže cestář. Na silnici do prášku jeden mladý cestář žil. Na silnici do prášku jeden mladý cestář žil. A kamení tam rozloukal, a kamení tam rozloukal, když silnici štěl konal. A kamení tam rozloukal, a kamení tam rozloukal, když silnici štěl konal. V kočáře uviděla cestáře, jela paní v kočáře, uviděla cestáře, a povídá cestáři náš, a povídá cestáři náš, těžkou práci tady máš, a povídá cestáři náš, a povídá. Krásná paní, to se ví, a on jí na to odpoví. Krásná paní, to se ví, a kdybych já, tak jako má, jezdil ve zlatém kočáře, nedělá bych cestáře. A kdybych já, tak jako má, jezdil ve zlatém kočáře, nedělá. Tak ho jsem ještě nepředstavil. Tubista Peťa Urbánek. Peťa, ukaž se. Peťa je z Humpolce. A také vám na něj musím něco prozradit. Peťa, když se před 10 nebo 12 lety ženil, tak Pavel Skalník za ním přišel a povídá: hele, Peťo, jenom jedna noc na světě je ta nejkrásnější a je to ta svadební noc. Dávej při ní velmi dobrý pozor a až se za týden sejdeme, tak mi řekneš, jestli byla opravdu ta nejkrásnější, jako to říkají tisíce a miliony lidí na celém světě. No tak uběhl týden, božáci šli hrát a Pavel přišel za Peťou a povídá: tak co, Peťo, co svadební noc byla nejkrásnější? No, ale já, Pavle, já ti nevím, no. A co, dával si při ní dobrý pozor? No hele, Pavle, celou noc jsem koukal z okna a nic zvláštního jsem tam neviděl. Peťa Urbánek! Tak další písnička je Valčík lidový, který upravil Áda Doško a má název Ten římovský malý můstek. Římovský malý můstek promývá se, roste pod ním rozmarínka zelená se. Já jí
kdyby se tu naši páni dozvěděli, že je jeden lupíneček utržený, oni by se neposlali na nás čtyři žandáry, ať ti by nás na to pěkně a poslední muzikant, kterého jsem ještě nepředstavil, je náš esklarinetista Jarda Straka. Jarda je z Dačic, také vám na něj musím něco povědět. Jarda jezdí každý rok se svou manželkou Hankou do Prahy a letos tam jeli taky. A šli takhle po ulici, po které chodí každý rok, a najednou Jarda se Hance ztratil. Tak Hanka vyndala mobil a volala Jardovej, povídá: prosím tě, Jardo, kde seš, teď ses mi ztratil. No Hanko, jak bych ti to řekl, hele, víš, jak jsme byli loni na tom rohu, jak je ten obchod, to zlatnictví, jak jsme tam koukali na ten zlatý řetízek, který se ti moc líbil. Jo, Jardo, ty seš v tom zlatnictví, ty mi ho jako chceš koupit, jo? Ne, to ne, já jsem v té hospodě, co je naproti. Jarda Straka! No, jak vidím, před námi je poslední písnička, nebude to jenom jedna, je to směs lidových písniček, které upravil Ladislav Kubeš, kterému tento festival dnešní patří. A určitě, určitě všichni ty písničky znáte a my budeme moc rádi, když nám pomůžete a když si je s námi tady v Soběslavi na náměstí zaspíváte. Takže směs s názvem Spadl lístek z Javora. A vidím ho, třeba. Rádio si vidím. Spadl lístek z Javora. No a jak je to dál? Krása!
začíná, že dědeček babičku bral, babičku bral, babičku bral. Babička plakala, dědek se smál, babička plakala, dědek se smál. Až ráno, až bude bílý den, dřív to bude bílý den. Musíš, má milá, něco na mě vědět. A jak je to dál? Ale co? Že tvé černé oči, že tvé černé oči nechtějí na mě hledět. Publikum! Co bych já, můj milý, na tebe věděla, že jsi k nám chodíval se mnou, se chodíval každý den z večera. Že jsi k nám chodíval se mnou, se chodíval každý den z večera. Myslím si, že
je to Hecíř. Oni všechny kapely by to takhle řídili, ale výjimečně teda ještě jednu. Ale ať to není směska, jinak to pak schytáme. Bacha. Děkujem, Karle, děkujem. A co by to mělo být jinýho než červeno-bílý? Peťa, děcka krásný, děkujeme, díky mnohokrát. Díky, Pavle, kde hrajete? Tady otočíme se takhle, nemyslím teď, ale třeba v nejbližší době. Příští týden hrajeme v nějaké obci Horní Klupa, je to v okrese Havlíčku Brod. Dobře, díky. Je kousek od vás, ne? No, v podstatě. Tamhle přijedete kopeček, podjedete dálnici a jste tam. Počkáte si v koloně, když to bude na dálnici. Dobře, takže tam není, tak je to dobrý. Díky, no, děkujeme. Aby se nedivil, chlapče. Dneska už ty koleny jsou úplně všude teda. No, právě. Co mi